Ahoj, dneska bych vám rád ukázal, jak si vyrobit takovou užitečnou věc, takový křesílko na odpočívání. K tomu zapotřebí tři nějaký silnější pruty a jedna taková spěra, nějaká tkanina, ideálně je nějaký pevný pytel. Takže já tady mám normálně starý pytel od Sena, kde jsem si nahoře v tom rantlu udělal díry, provlík jsem tam kus padákovky, která pak vlastně přijde celá uvázat na tu kostru. Tadyhle ve spodu nad tím švem, aby se to dál netrhalo, jsem udělal z boku díry. Takhle, kam přijde provlíknout vlastně tahle ta spěra. Takže já si jdu postavit kostru, vyrobit si křesílko, abych mohl odpočívat. Tyhle ty pruty přijdou takhle svázat k sobě. Asi takhle někde v téhle části. Udělám takovou trojnožku. Tahle tu část zadní, vlastně co se bude opírat dozadu, kam půjde veškerá váha, jsem zapřel dole takhle o strom, aby to neujíždělo. Mělo to větší stabilitu. Takže teď už stačí jenom natáhnout tu plachtovinu a pohodlně se usadit. Jo, jdu se pustit do vaření.